neumím. Je to velmi jednoduché, potřebuji, abyste si zapamatovali tento jednoduchý text. 4krát ho potom zopakujete v refrénu. Jsme připraveni? Jdeme na to, poslouchejte dobře. Malinká kobra, která letí vedle pneumatiky značky Michelin, přemýšlí, jak je možné, že přestože vrtí svým otázkem, a tady bych poprosil důraz, vrtí svým otázkem, stále ještě neprší a neprší, přestože se to snaží marně i 14 dní. Cože? Tak to zkrátíme, opakujte po mně. Afrika! Afrika! Vyšlo, to je teď, děkuji. Pojďme ještě jednou. Afrika! Afrika! Teď ne, opakujte, ale se mnou. Uvidíte, jak se nadechnu. Dělám to poměrně často, je to důležité celkem, ale nadechnu se tak, abyste to viděli a se mnou takovým zakatem Afrika. Ano, jdeme na to pozor. Afrika! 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 Kameru.
Tak jak to vypadá, tak se vám to zatím líbí. Jo. Úplnej. Tak, přátelé, měli bychom se pobavit maličko i o historii věcích nástrojů. Ovšem, samozřejmě, budu se snažit vás nepříliš nudit. Budu se snažit spíš, abyste se pobavili, ale zároveň, abyste se dozvěděli opravdu fakta. Tedy já budu sice hovořit trošku legračně, nicméně to, co vám budu říkat, je podloženo fakty, vědeckými fakty, studií, vykopávkami a tak dále a tak dále. Jdeme na to. Jak vznikly bubny? Přátelé, musíme se vrátit do období, když jsme ještě nestáli takto střímeně. Nevážili jsme 130 kg jako já. Byli jsme malinko menší a chodili jsme asi nějak takto. Občas tak ještě můžete vidět i někoho po Olomouci. Nicméně to pravděpodobně není, protože to je náš prapředek. Asi vypil mnoho vínečka. Nebo slivovičky, nebojte, i já se tak občas projdu třeba na Silvestra. Samozřejmě proto, že jsem vypil příliš mnoho teplého sojového mléka. Lhát se nemá, to víte, že jo? Dobrá, tedy toto téma právě opouštíme. Jednoduše tento náš prapředek, jak šel a byl takto předkloněn, v ruce držel velkou větev a jak se takhle kolébal, náhle tou větví prašil do dutého kmene stromu, ozvala se rána, která ho nesmírně zaujala. Říká si, mohl bych vyřešit velký problém. V té době totiž nebyla možná komunikace, e-mail, ICQ, telefon, no prostě nebylo nic takového, nemohli jste nic takového provádět, přátelé, protože prostě nic takového nebylo. Maximálně jste mohli z jedné osady do druhé vylézt na strom, něco zařvat, zahulákat. Samozřejmě díky tomu bylo potom docela hodně problémů informačních. Ku příkladu z jedné osady do druhé volali bacha mamut, oni rozuměli bacha nanuk a byl průšvih, že? Nová osada čekala si klítkama na nanuky, místo toho sedmi tu nová potvora, masakre, blázen, televize, nová, ale to tam nebylo vlastně. Ani nanuky, ale to nevadí. Detaily nechme stranou. Tenhle ten prapředek si řekl, když je tenhle dutý kmen slyšet tak dobře, tak daleko, mohl bych to vyřešit. Takže se domluvím s druhým bubeníkem v druhé osadě, domluvíme si jednoduché signály a tak budeme schopni se na dálku varovat anebo pozvat, protože přece jenom, když si to uvědomíte, asi velmi těžko dokážete na buben zabubnovat třeba něco takového jako má lásko. Chybíš mi zase, tu měsíce tesklivě sedím zde u hladiny řeky, snáším se nade mnou vás a snažím se ti vysvětlit, že nemohu bez tebe být. To asi tak jo, to by bylo těžké. Dobrá, tedy jednoduše, ale když chcete někomu něco vzkázat, tak se domluvíte na nějaký základní signály, budou jednoduchý. Buď to za prvé bacha, nebezpečí, zdrhejte, anebo pojďte rychle, zapařit máme na rozky, nebo něco takového. No jak to mohlo vypadat tenkrát? Třeba takto, z jedné osady do druhé nesl se tento vzkaz. Náčelníkova dcera se vdává. Z druhé strany přišla odpověď. Congratulations. Blahopřejeme. V tom případě to mohlo vypadat takto. Miláčku, skloupu se s těma mamuta nemáme už nic v jeskyni. A z druhé strany přišla odpověď. Na miláčka šlápnul mamut, sorry. Nevím, jestli to tak bylo, už jsem postarší týpek, ale tuhle dobu nepamatuju, přece jenom tak starý ještě nejsem. Jak, přátelé, ovšem se ale na ten dutý kmen dostala kůže, aby mohl vzniknout takovýto krásný buben. Mám k tomu dvě verze, jedna je moje, druhá je vědecká, začneme tou mojí. Nevím, proč se chystáte, ale dobrá. Bylo, nebylo. Po paloučku běžela kozička. A jak takhle běžela, nevšimla si, že v rohu schovaná za křovým potvorem obrovská, chlupatá, zubatá, smrdelá. Teď nemluvím o sobě po ránu. Asi nějaký místní politiky. Tahle potvora měla strašný hlad. A rozběhla se za tou kozou. Koza se ukrutně lekla, zapomněla na pravidla silničního provozu. Jak takhle běžela, v zatáčce nepřizpůsobila svoji rychlost stavu a povaze vozovky, dostala slik, napíchla se na dutý kmen, tam uschla a vznikl buben.
To je nesmysl, že? Jo. Fuj, a hlavně to nechutně, ani si to nepředstavujte. Tak jste si to představili. Jo, že ty. Nikoliv. No tak jak to v té době to opravdu bylo? Tak za prvé. V té době jsme nechodili oblečení v hadrách od Nike, od Reeboka, Adidasa, Nike nebo od přátel z Vietnamu. Předpokládám, že v té době jsme chodili oblečení maximálně v hadrech od Medvěda či Venerky či jiné firmy, která tam fungovala. Tuhle kůži, tou jsme se nejenom odívali, ale touto kůži zakryli jsme nějakou nádobu, aby prsty nenechavé mladého prapřetka nedostali se k obsahu, což byl většinou med, nebo třeba sladký mravenci, fuj, že? No prostě jednoduše, aby se tam nedostal, tak to zavázali, no a co se nestalo? Tuhle nádobu jednou nechali na slunci. Co se stane s kůží, když na ní svítí slunce? Výborně, stáhne se, napne se, vznikne na dole styka. No je to neuvěřitelné. No a tak vám k tomu přišel večer mladý prapředek, kouká na to, říká, co se s tím stalo. Tyjo, to je dobrý. Samozřejmě to neřekl tenkrát, tyjo, to je dobrý, tenkrát to řekl. Já vám to rovnou překládám. Teď to podstatné. Já vás na ten buben naučím hrát. Přátelé, pozor! Na ten bubínek se dá hrát neuvěřitelná spousta různých úderů. Bas. Zavřený bas. Houpnu se. Zavřený. Akcent. Tenhle tón. Tenhle. Můžete je kombinovat neuvěřitelným způsobem. Ovšem ve chvíli, kdy vás budu chtít na ten buben naučit a nejdřív vás budu učit všechny tyto údery, tak se vám maximálně zavaří závět, jak moc si nezahrajete. Takže to důležité, naučím vás 3 úplně nejjednodušší údery, které na ten buben jdou. A když se tyto údery naučíte, pak už se snadno naučíte další a vymyslíte si své rytmy. Ve své škole se snažím učit tak, abyste pokud možno hned od prvních kručků tvořili rytmy, nekopírovali, ne prostě jenom si přečetli, aha, bum, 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 prásk, ale abyste je tvořili ty rytmy. To je na prvním místě. Pojďme na to. Z vaší ruky udělejte takovou jednoduchou misku. Máme? Výborně. Na vaší noze se ozve tento zvuk. Záměrně je to tato miska, protože tak nám ten zvuk bude znít odlišně, než potom ten druhý úder. Pojďme na to, opakujte po mně. Perfektní. Nyní poslechněte si a zopakujte po mně. Teď jsem použil malou fintu, říkám tomu mávací technika. Je to důležitá technika, když jedete na prázdniny, jedete na kole, přijedete k železničnímu přejezdu, kolem projíždí normální vlak a chcete zamávat všem lidem, stačí, když máváte takhle. Ovšem, když chcete zamávat lidem, všem lidem v pendolínu musíte mávat takhle, abyste to nevěděli. Takže výborně, obě ruce, opakujte po mně. A teď to znělo, jako by si prknul velké nervy. Výborně. To byl bas. Teď se naučíme vysoký, ruku máme volnou. Úplně volnou. Výborně. Na vaší noze se ozve tento zvuk. Jenom pro kontrolu. Předtím to byl bas. Výborně. Tak vysoký. Skvěle. Opakujte po mně. Já bych dělal. Takhle rychle jsem se pohnul naposledy na základce. Dobrý, v pořádku. Poslední úder, který se naučíme, je úder tichý, nejvíc na se. Zase. Já mám rovík zemi. Tak, přátelé, pojďme na ten. Může? Poslední úder tichý, opakujte po mně. Teď to bude těžké.
Výborně, ksichty vám jdou dobře. Tady byste mohli dát na to. To vidíš. To je práce. 2 minuty děláte to, hrajte, Petru a tomu. Přátelé, já skutečně jsem si dal trošku legraci, já opravdu hraju tichý úder a takhle se ho jenom dotýkám toho budu. Nekecej sakr, blé, když volím já, slyšíš mě? Bacha na to. Když bych omylem na tebe spadl, kamaráde, tak ty se nespouští údery. Pojďme. Tiché údery, můžeme? Pojďte se mnou. Důležité je, že budeme hrát 8minové noty, počítá první, druhá, třetí, čtvrtá. Kdo neví, co to je, nevadí, hlavně hrajte. A dotýkáme se vlastních nohou, pánové. Tak, a, první, druhá, třetí, čtvrt. Tak ještě jedno kolo. První, druhá. A pozor na další skladice. První dáme pasovou misku, čtvrt. Ta miska je první, druhá, třetí, čtvrt. A nemáte tak, že ti praskne žíla. V klidu, tak. Výborně a dáme 2. Slavika první budou pasy. Tí, čtvrt, tak. Tí, druhá, třetí, ještě jedno. Tí, perfektní. Pozor, na třetí, ne na druhou, přidáme vysoké. Misky. Vysoké. Perfektní. Znovu misky. Otevřené dlaně. Perfektní. Ještě jednou. Misky. Otevřené dlaně. Výborně. Ještě trochu přidáme tempo. Držíme tempo. Výborně. A pokračujete sami. Přátelé, vy jste na to první rytmus, několika minut, jak ty a spustili bychom vedle na ulici, byste mysleli, že je zde originální africký bubenický soubor. Málo kdo dokáže rozeznat, jestli bubne Afričan, nebo prostě člověk tady někde ze základní školy. Pokud to není trošičku odborník. Bubínky jsou fantastické, ale jsou to v zásadě, protože někteří z vás si po následující skladbě tady zkusíte na africké bubínky